Ach, počkej, já zkusím ty rakety. Jo. No, žádné ohrožení stěhačily nevidím. Tyhle ty mají 10, tady máš 10 raket a mají průraz 450, to mi neříkej, že bych tímhle tím něco nezabil. Ekvivalent TNT je 2,2 kg, ty vole, to musí zabít každý tam, musíš který to ty zase tref. salvou, podle mě, ty vole. A 10 raket, a zkusím ty matry ještě. Mají sice jenom 300 mm, ale to bohatě stačí, že jo, do boku. A má to málo teda, ty vole, výbušní, to má 903 gramů jenom. Jako na ty, že by to mělo bohatě stačit, že na ty tanky, ale Pusery, že oni s tím prostě furt lavírujou. Starouš, je tu. On je jak matru, viď? Takže vůbec na týdu mě proti Ačko. On většinou jezdí panter, nebo teda teď dneska já pantera, ale... Těžko říct. Ty tady budou i Japonci, člověče. To mi tak nevadí. Ale pak seš ty smrdutý lajťasy. Obrdávám to zleva, abych na tu dunu utočil jim do boku. A to odnítám, jo, tamhle, ty jo, určitě někde několik kilometrů v prdeli. A tohle jdu nad moře, no. Mám osu to neletí s těma raketnicema. A mám jich 114, ty mi neříkej, že něco nezabiju. A tady nevidím žádný. Ale tam jo, je tam jeden. Veška asi 800 metrů. Jo, vidím ho. Tam je jeden čík. Hele, dva tanky do skal, dva tanky do dunu. Jo. Máme nějakého čistokrvního stíhače, Kinkobra, Luchsloch, no, ten je neschopný, jo. Ale jde po něm, dobrý je to. A to seš ty, to je Lighthouse, jo. Ale jdeš přímo pod já vím. Před toho blbečka. A počkáme, tam ještě někdo. Už tam musíme střílet. Z toho kopce. Hele, hezky. Ještě mi zůstali, ne, já jsem vystřelil všechny, já jsem střílel salvou. Hele, bacha, to bude něco více motorového. To, co jo, po tobě jo, jde. Jo, po mně. Já nevím, co to je, já jsem daleko ještě furt. To vypadá 410. On si o ten druhý nevšímá, už tam letím, jo, ale... Jo. Já jdu k nám, přes Ačku bodu. Ale to je snad kachna. Já myslím, že to je 410. Ne, je to kachna. Jo. Vytáhnu do výšky a zatočíme s ní. Už nemá ocasní plochy. Hezky, a já bych si do ní teda... S boostem něco pustil, ty za tvojí opovážlivost. On měl tu 75 tam, ty jo. No, že se netrefil, hovado. Ale už je to zase ten Ital. Zase z toho... Já ho nevidím. Oh, tam, jo, tamhle už to vidím. Tak počkej. Já ho zkusím dostřít talonem. Počkej, já si zkusím ty rakety. Ale pak je tam nějaký nový motor. No, to je Invader. Bo něco našel. Já jsem smokoval, hejzo. Hezky. Ty vole, jsem se s něčím minul. Jo, na mě mířil Tiger, ty vole. A ten Talian by si možná mohl vzít letadlo. Zbylo mi ještě 90 raket. Tak je tam Tiger jednička, toho bys mohl dát. Jo. Já jsem tam viděl, že tam je toho víc, ale ty vozidla se mi okamžitě ztratí, jak člověk nabere vejšku.
Jo, tamhle. On mu tam něco hodil, ty vole. Ty vole, on dal, on házel nějaký malý rakety, ale dal ho, ty vole. A to on dal ty karoviku, a je tam ještě jednička. Ale ten Talian se zhroutil. Takový pocit, že si po nás nestřílí osvin, člověče. Odkud? No, nevím, bude tam tady nějaká trasírka, spíš od moře, jo? A nebo od sečka možná, já tě nevím. A něco tam jede, koukej, kam budu střílet, jo? Já, myslíš z toho západního spawnu, já to vidím, no. Tigr 1. Jo, vidím to. Já hele, ten a přestřeloval, ty lidi tomu to nadběží, vole. Hoří mu to. Škoda, že jsem si netrefil, že nebudu mít ani asistenci. On snad nemá hasičák, ty jo, on furt hoří. A jsi škrikář. Tak já už ho nechám, ale. Furt hoří. Já se odbouchnul, ty vole. Jo, furt hoří, ty vole, tak já to zkusím, že mám vystřelit. Zkus to, no. Ale ještě tam jede něco dalšího k němu. Ty vole. A nemá ani asistenci. A ten jde dřív do toho. Hele, jede tam ještě něco dalšího. Teď je u toho prvního kráteru k ním. A jdu ze zadu. Asi panter. Mhm. Tyba, trefil jsem ho. Jak panter to je? Asi starouš. Ale letiště mají furt čistý. Já mám ještě 60 raket, tyba, to je porno, vole. Jo, jedou dva za sebou, tam ještě jede něco před ním. Jo, vidím tady. Točím, jo? Na prvního nebo na druhýho? Jo. Dobrý. No, už to jsem upás, ale nějak vážně. Já jsem ho trefil napřímo. Ty vole, nemám zase nic, ty vole, žádnou asistenci, ty vole. To je v prdeli. Jo, jen se po mně smaží, ty vole. No, vystřel o tobě ten. Ze země. No, červený trasírky, to vypadá jako italský rešink, nebo něco takovýho, nebo italský, nebo japonský, nějaký sráč. Tak, jak pan tady zašitej za tu skalkou. No, já to vidím, ale já musím z druhé strany. Ale, mají na letišti mají jednoho. Jo, vidím. No, posluš si, já už jsem si vyžral dost tady, ale jsem si napakoval. A došel na to jak pantra. Tak kde on stojí? Tamhle, už to vidím. Už tam k němu někdo přijíždí nějaký náš, ty vole. Ale GFX startuje. Hoří mu to chlapcovi, vole. Mají STAčko. On čurák ještě pouští černý smouky, vole. A je pátá 110 km, co pýho. Ten blbeček v tom STAčku na sebe upozornil, tak jsem ho se smach. Tak dál,
Hezky. Hoří mu to, tyho, ten střelec mi dal taky do držky, ty vole. Ale hoří mu to, nemá ocas. Teď mu uhořil střelec. Jo, a jdu ještě tady. Za hezky. Zautočím na to, jak patrám posledních 18 raket, jo. Hoří po druhý, má tak dva živý, jo. Ty vás, to by to ještě vystřetřil, dostal asistenci. Čtyři rakety mám, ještě mu musel vysypat. Ah, zažlutil jsem mu pás. Takže by. Starou už. Jo, a mám asistenci. Bude nějaký smraďochy na C, tak to tam jdu ještě vysypat ty čtyři rakety. Bude 5 kg, jedna asistence, teda jeden letadlo. To je strašný peklo. Jo, uvažuji o tom, že by si taky pořídil toho korzára francouzskýho, ty vole. Do prdele, málo jsem je trefil. Dva, jak pantry tam stojí na tom C-čku. Tam hodit mezi ně bombu, tak máš double kill. Já zkusil jsem poškodit. Oni jsou otočený na jejich straně, vidím, ale k sobě. No. Kde se stala chyba? No, magická přitaživost, vole, magnetická přitaživost mostu, vole. Ne, pod tímhle mostem jsem normálně odlít. No, ale mě to tak na něj přitáhlo. Já jsem se pořád kata, už jsem si dlouho nejel. Jo, ale víš, co je fantazie? Já jsem toho jednoho z těch, jak tam stojí, tak které jsem ho trefil ze zhora raketou do střechy. Zničil jsem mu jenom periskop. Takhle mě strašně často někdo zabíjí, jo, z těch spojenců. Hmm. Tak to, že já jsem to takhle nikoho nezabil. Tady je tak debilní pozice, ty vole, když řídíš toho, teďka toho superhleketa, ty vole. Sedíš na té střeše tanku, ty vole. Tady čurák, kdo to vymyslel, ty vole. Ale už mám asistenci, jsem ho pokropil z kanónu. Mám za to asist, jo. Já taky, já mám dvě asistence. Ale ti nějaký soudruh. Já mám ještě 752 nábojů do 20. Jo. Tam už se prolítá s někým, ale Luftloch a Ryzen, no. No, tak se srazil. A jsou kokoti, Heron Idiots, vole. Tak člověče, s tím letěsem za dvě asistence tanků. Jedno se střelené letadlo a jedno zničený tank, ty vole, raketama. Nejlepší skupina jsme druhý, a první druhý. No, tak já jsem si nahrabal, že jo, v tom letadle. Oni ty rakety ti dávají hodně velký bodový přínos, protože je nakropíš hodněkrát, že jo? Hmm.